Radegast. Kdysi dávno žili na severu Moravy dva bratři, Pořiš a Svatoslav. Doba byla tenkrát zlá, sucha se střídala s tuhými zimami a úroda byla rok od roku chučí. Pořiš dávno nechal hospodářství ladem, potuloval se po kraji a brousil kolem jiných usedlostí, kde se pak často ztrácely slepice, někdy jehňata a dokonce i ovce. To Svatoslav se dál rval s nemilosrdnou přírodou. Každý den vyrážel na kamenité pole, plel, nosil ve vědrech vodu z horské bystřiny, aby pro svou rodinu sklidil alespoň trochu obilí. Jednoho dne zabušil na Svatoslavovi dveře starý poutník, že prý je hladový a unavený a jestli by mu dopřál trochu odpočinku a něco k snědku. Svatoslav měl sotva pro sebe, svoji ženu a děti, ale dobré srdce mu velelo poutníka přijmout. Ten večer tedy nejedl a svůj skromný díl věnoval hostu. Dokonce mu nabídl i trochu medu, co přinesl dětem z lesa, kde objevil včelí hnízdo. Minula chladná noc a poutník se loučil ve dveřích. Poděkoval za pohoštění a řekl, že by se rád odvděčil. Proto až bude měsíc v úplňku, ať Svatoslav dojde na horu, která se vypíná přímo na východě. Zde bude mít pro něj nachystaný dar. Nadešel večer a tentokrát rány poutníkovi hole zazněly na Bořišových dveřích. I přesto, že dlouho nikdo neotvíral, poutník neustával a tak mu nakonec rozmrzelý Bořiš otevřel. Požádal ho o to samé, jako včerejšího večera Svatoslava. Co za to? Zeptal se Bořiš. Stařec mu slíbil bohatou odměnu, pokud přijde i on za úplňku na vrchol hory. Bořiš ho ani nepozval dál a řekl, ať tedy přespí na zápraží. A když ráno Bořiš vstal, byl už pryč. Nadešel den, kdy měl být měsíc v úplňku. Svatoslav kvůli svým starostem na poutníkova slova úplně zapomněl. Jeho žena však ne. Přiměla ho, aby se na vrchol hory vypravil. Prý, kdo ví, třeba tajemný muž dodrží slovo. Na večer se tedy vydal malebným údolím a než vystoupal na vrchol, byla už noc. Jejíž temnotu protkávaly jen chladné měsíční paprsky. Na vrcholu hory ale nikoho nenašel. Už se chystal vrátit domů, když tu se tajemný poutník přeci jen objevil. Strhl ze sebe plášť a Svatoslav vydechl posvátnou úctou. Před ním totiž stanul sám mocný bůh Radegast. Pokynul Svatoslavovi, aby šel blíž. Ukázal mu dvě mísy, jednu plnou zlata, druhou černého kamení. Vyzval ho, aby si vybral svou odměnu. Mísa zlata mu dá bohatství, mísa kamení vědění. Svatoslav zaváhal jen krátce a zvolil druhou možnost. Radegast mu řekl, že v míse je uhlí. Ukázal mu, kde ho hledat a jak si ho pomocí ovládnout kov. Svatoslav poděkoval a vrátil se domů. Sotva odešel, dorazil na vrchol nevrlý Bořiš. Radegast s ním vše zopakoval, jenže Bořiš neváhal ani chvilku a zvolil zlato. Dva dny to trvalo, než těžkou mísu vysílený dovlekl domů. Uplynul nějaký čas a Radegastovi dary přinesly své plody. Svatoslav se stal proslulým kovářem, jehož nástroje lidem ulehčily spoustu práce a jeho rodině se už od té doby vedlo dobře. Za to Bořišovi zlato žádné štěstí nepřineslo. Utopil rozum v medovině a co nestihl propít, o toho obrali kumpáni. A tak jednoho dne, jako zoufalý žebrák, i on zaklepal na dveře svého bratra, aby ho nechal alespoň přenocovat na zápraží. Svatoslav ho však pozval dál, dal mu najíst a naučil ho řemeslu. Společně s ostatními pak uctívali štědrého boha a horu, kde je obdaroval a kde sídlil, pojmenovali Radhošť. Moravskoslezský kraj je dodnes ocelovým srdcem České republiky. Těžba uhlí a práce s kovem určily tvář zdejších měst, kde řada pozoruhodných památek ukazuje lidský důmysl a připomíná, že poctivá práce a zručnost jsou větším bohatstvím
než hromada zlata. Thank you.